Kartář Matyáš, co čeká každé znamení v roce 2024 podle mých karet. Rok 2024 bude pod číslem 8, což je podle mých karet nejčastější číslo nového roku 2024. Přinese nám úspěch jak v pracovní oblasti, tak i ve vztazích. Přinese nám také spravedlnost, rovnováhu, více lásky a citu v oblasti partnerských vztahů. Bude to rok velkých úspěchů, které ale nebudou pro každého samozřejmé. Sklidíme totiž každý to, co jsme v minulosti zaseli, i ve vztazích. Hned v lednu si budeme muset stanovit cíle pro celý následující rok. Musíme se především zaměřit na oblast peněz, která bude v následujícím roce důležitá. Rok 2024 nám také přinese ukončování starých cyklů a současně s tím začátky těch nových. Přejme úspěch i ostatním, protože jak se říká, přej a bude ti přáno, protože závisti je na světě dost a je potřeba, aby byla tato negativní energie ve společnosti vyvážena energií pozitivní. Mnoho lidí také pozná, že jdou věci dělat jinak, jak si lehce a s radostí. Choďme tedy tam, kde nám bude dobře. Co se týče lásky, tak věřím, že v roce 2024 bude v této oblasti čas nádherný. Aby fungovaly partnerské vztahy, je potřeba začít u sebe a sebelásky. Pak si totiž přitáhneme do života někoho, kdo bude mít stejnou energii jako my. Nejlepší rok čeká znamení býka, lva, vach a střelců, kterým se v tom bude v tomto roce obzvláště dařit. A teď pojďme na jednotlivá znamení. Berani. Během roku přijde určitá kritika, kterou si budete brát hodně osobně, ale ta kritika vám zase naopak může pomoci si některé věci uvědomit. Zaměřte se tedy hlavně sami na sebe. Býci. V roce 2024 budete hodně odpočívat a dopřávat si krátké i delší dovolené. Hodně se totiž naučíte regulovat svoji práci. Čeká vás také hodně pozvánek na různé společenské akce. Finančně i v lásce se vám bude dařit. Blíženci. Rok 2024 vám přinese osudovou spravedlnost ve vašem vztahu i ve vašich citech. Změny, které vám osud přináší, je potřeba zvládnout s tím, že je necháte proběhnout. Nechte také partnera, aby ke svým rozhodnutím dospěl sám. Raci. V práci budete mít občas pocit beznaděje, ale naštěstí jen krátkodobě. Čekají vás totiž překvapivé příležitosti. Některé přijdou z minulosti, jiné budou úplně nové. Také se budete hodně setkávat s lidmi. Úspěch vám přinese pozitivní myšlení. Lvi. V roce 2024 se kolem vás budou motat různí partneři a vy si mezi nimi budete vybírat. Bude ale dobré vše dobře promyslet. Navíc budete potřebovat i nějaké finanční zázemí. Budete totiž uzavírat minulost a začnete něco nového. Pany, rok 2024 vám přinese velké rozhodování týkající se především lásky a trpělivosti. Naučíte se přestat věci tlačit dopředu, když na ně není správný čas. Čekají vás totiž nové začátky,
nové příležitosti a také nová láska nebo něco nového. Hlavně budete v sobě ukončovat beznaděj, která vás sužovala v partnerství minulosti. Váhy. Rok 2024 vám přinese určitou samotu. Vnitřní samotu, kdy poznáte, co je pro vás opravdu důležité a dokážete to využít ve svůj prospěch i do dalších let. Snažte se vidět realitu bez iluzí. Štíři. Rok 2024 vám přinese kritiku, která se bude týkat lásky. Budete kritizováni partnerem, nebo naopak vy začnete kritizovat svého partnera. Rok vám také přinese posun v lásce i ve vztahu. A osud vám bude ve vztazích hodně nakloněn. Změňte však myšlení, teprve pak se posunete. Střelci. Budete se muset rozhodnout a nebude to lehké. Docela dlouhou dobu budete bojovat s tím, abyste nastavili konečně ve svém životě nějaké jistoty a zázemí. Budete také hodně pracovat a nebudete umět odpočívat. Přijde i nová pracovní příležitost. Kozoroh. Rok 2024 bude pro vás poměrně hodně úspěšný. Hodně jste toho v minulých letech naučili. Posunuli jste se dál a budou se vám proto otevírat nové možnosti v životě. Objeví se ale také spousta problémů, které budete muset řešit. Zahoďte proto předsudky a domněnky. Těch máte neustále plnou hlavu a táhnou vás zbytečně ke dnu. Vodnáři. Ve vašem životě se objeví muž, který bude hodně úspěšný a který může mnoho věcí ve vašem životě změnit a dokonce něco rychle ukončit. Hodně důležitá pro vás totiž bude finanční stabilita a splníte si spoustu snů a cestování. Ryby. Bude to pro vás náročný rok, protože vás čeká závislost na posouvání se ve vašem životě a také časté rozhodování, jak dál. Zažijete partnerovu žárlivost a majetnické sklony, což vás bude deprimovat, až nakonec změníte práci. Můžete také opouštět vztah, ve kterém vám nebude dobře. S láskou a úctou, kartář Matyáš. Citát na závěr. Musíme být změnou, kterou chceme vidět ve světě. Americká spisovatelka a aktivistka Audre Lorde.